Hlášení obecního úřadu Přebotov. Dobré odpoledne, milí spolu. Prádi a naši kluci z technické. Stala se neuvěřitelná věc. Představte si, naši kluci z technických služeb během úpravy a čištění zdejší čističky našli mezi kalama takovéto krásné velké vejce. Nikdo neví, co v něm je. Kluci už to zahřívají týden, trošku to v něm bublá. A my si myslíme, že dneska tady je ta pravá chvíle, že jeho společnýma silama a tou láskou, jak teďkon tady všichni máme k sobě, dáme k životu, probudíme. Já myslím, že zkusíme, jestli by nám o děti nepomohli zahřát, Arnošte. Už to bublá. Tak, pojďte, stačí na to šáhnout. Ale zavřete oči, kdyby to puklo. Už to syčí? Je. To je málo, děcka. To je. Cítí se někdo na to, že je tady tolik, v tom člověku je tolik lásky, že je schopen to vajíčko tou láskou prasknout? Medvěd? Tak pojď, medvěd, ale honem, ať to nezdržujeme. Honem, poběd, pojď to zkusit. Pojď, medvěde, pojď. Pojď opatrně, víš, že už si dlouho nelez po stromech. Zkus to, nerozbij to. Ne, medvěde, ani ty. Medvěd, taky ne. Ale, já mám nápad. Tak medvěde, děkujem, medvědí láska nestačila. Arnošte, já mám nápad, já vím, kdo by to mohl vyřešit. A kdo? Povídej. No, tak jako se náš pan prezident jel do Číny učit tomu, jak stabilizovat zemi, tak jedna významná, světoznámá politická osobnost, vůdce jedné nejmenované severní země, se přijel k nám do Třebotova učit, jak se chovat láskyplně, naučit se lásky. Vidíte, že... Já bych si dovolil pozvat soudruha Kima. Kime, račte dál. Kim Chong, fuj. Zdravím, dobrého dne. Má tady ostrahu. Proč? Proč oni netleskají? Proč mě neoslavujou? Já se řídit kulak u nás na Severní Korea, ty půjdeš, když oni nebudou tleskat. Prosím vás, ať to přežijem! Honem! Víc! My nechcem jednosměrnou letenku do Koreji. Já myslím, že potlesk je dostačující. Kime, my jsme ale tě chtěli poprosit o tu lásku tady. My v Koreji umět láska. Umět? Červená komunistická. A, dobře. Tak zkusíme jeho sílu. Kdo jiný by to vajíčko měl láskou rozbít než náš přítel Kim? Kimen, to nefunguje. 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 Potřebuješ prasknout vajíčko? No, potřebujeme rozlousknout. Halo, Korea? Ano. Kim, vysílačka. Jo, poslat raketu. Raketu poslat. Potřebuji prasknout vajíčko. No, jak nemůže? Vy už odpalili na Amerika rakety. Aha. Už nemůže. Tak nic. No. Jo, tak teď nás možná Američané zachránili. My to vždycky si umíme poradit u nás v Koreji. Prasko! Ty běž, prosím tě, to je pukavec! To je Kime, děkuji! Fuj! Pukavec! Co to? Hej! Tak, vážení přátelé, tohle vzniklo z nás všech, jelikož jste to vajíčko našlo v kanalizaci. No, co to je? Co to tady vylezlo? To bude... Je zlý nebo hodný? Je zlý? To bude zlý. To je zlý hodný. Nese nám psaní.
Je hodný, přátelé, hodný. Máme tady dopis. Jsem malý amorek a přicházím v dobrém. Je to dobrý amorek. Kvalitně vyzbrojen. Jsem stvořen z vás všech, to je asi ta čistička. A moje poslání je obdarovat vás láskou. Moje amorkovy šípy jsou nabity dobrem. Vaše vesnice bude nejšťastnější místo na zemi. Bez násilí, zloby, pomluv, krutosti. Budou, počkej, to ještě nemám dočtený. Bude tu vévodit pouze láska a tolerance. Je to dobrý anděl, dobrý anděl. Děkuji. No. Děkuji. Takže my jsme... Takhle, ale my musíme to nejdřív vyzkoušet, jestli to opravdu funguje. Zkusíme to tamhle na tý bondí. Ne, zkusíme to na zvířatech nejdřív. Nejdřív zvířata. Počkat, na medvěde. A budeme ho dopředu. No, pojď dopředu. Slez dolů, amorku. Pojď. Hop, hopinky. Tak. Hopinky, to stačí. Tak. A hop nahoru, hopinky. Hop, hop. Výborně. A nejdřív na zvířatech. Na medvěde, zkus, ty se rozhádali. Medvěd jsme a tamhle, medvědice. Ale medvědice. Pám! Přátelé, medvěd včera přišel z restauračního zařízení pozdě. Medvědice je na něj naštvaná, proto nejsou u sebe. A koukejme, jdou k sobě, porafou se, nebo ne. Bílá medvědice jde k hnědýmu medvědovi. Zpřátelí se. Zpřátelili se! Funguje to! Hurá! Je to dobrý amorek, dobrý amorek! Výborně! Takže můžeme zkusit palbu na lidi. Tak amorku, tak třeba tam někam, tam. Pum. A trefil pana mouchu ze solopisk. To snad není možný, je to mušák. No, tak to jsem zvědavej. Tak a třeba tamhle s tím. Pouč. A ne, to je náhoda. Bývalá starostka Alice. To snad není možný. Počkej, to ale... neplatí, ty se měli rádi už předtím. To je pravda. Neplatí. Pokus číslo dvě. Teda, pokus číslo dvě na lidi. Na lidi dvě. Tak, ještě jednou. Jednou, tak třeba. Pouč. No to ano, není možný. To je náhoda. Trefil nejznámějšího kataře z Ameriky, co je tady třeba. Přijel jsem z Ameriky. Chalupář. Je to člen zdejší katařské oblasti. Baráčíku. Baráčíku, je to barák Onana. Barák Onan, pojď. Onane, pojď. Baráku, pojď. Pojď nahoru, to jsem... Hello, baby. Tak ještě někoho tref, jestli to funguje. Je on trefil našeho Kima. Baráku. Chuji. Já miluju Amerika, miluju tebe. Já taky miluju USA. A dneska i Korea miluju. Chuji. Pamatuješ tenkrát na kongresu? No to snad není možný, opravdu, ty amor. Počkej, já ještě musím rychle. Halo? Jo, zase Kim zase tady. Kim Jong. Chuj. Ano. Zrušit ten útok. Všecky raketa zastavit na Amerika. Šiskni u nás Koreji, budeme milovat USA. A budete milovat Baracka. Já taky miluju. Jo, všecko to zastavte. Žádný raket na USA. Chuj. Já tebe milovat. Na Valentína. To je tak magické. Valentína. My z Koreji všecko slavíme písnička. Tak co kdybychom si zaspívali jako za starých časů? Si zaspíváme. Tak pojď. Nějakou zamilovanou. Láska prý je jako sklípek, kde vysedávám sám. A kde z kamenného čbánku mladé víno nalévám. Proč mám se trápit žízní, to je láska, příteli. A jestli ne, tak jsme se zmýlili. Láska prý jako okno.
počešené na kořán. A mě láká posledních let, jako by byl zakázán. Až vím, že srpím se vratí, to uvěří. A když mi říká nevěrný, tak nevím, co sám s tím. Láska prý je jako moře, když se bouře utiší. A každý z nás je seslyšen, že všecko on vyřeší. Pak nový bouře přižene, to je láska, příteli. A jestli ne, tak to jsme v Koreji. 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 Všecky vás miluju, všecky. A já miluji světový mír, který dneškem nastal. Tak přátelé, vidíte, i nemožný je možný, stalo se skutkem. Pojďte, hlavně si nic neudělejte, ať tam nemáte nějaké nástupce. Ano, opatrně. Opatrně. Mě, taky. Ona nechytej ho, kdyby padal. No tak. Vidíte, Amorkovy střely fungují. Fungují. A ne, jak vás tady vidím, je nás tady zhruba 300. To znamená, že zhruba do 21 hodin budeme střílet. Ne, to musíme urychlit, až možte. Amorku, máš řešení. Amorek má řešení, to, a to řešení je vynalezl novou střelnou zbraň, Láskomet 400, a to, co vydělal lukem standardně 5 až 7 hodin, vyřeší během pár vteřin. Přátelé, poté 3, 2, 1, teď! Pokrop to ještě jednou, stačí, výborně. Tak přátelé, cítíte tu změnu, cítíte to tady. Všichni jste byli zasaženi Amorovým celou. Takže teďkom ten průvod za chviličku může začít, protože jsme obdarovaní tím štěstím. Nikdo se nebude hádat, budeme se jenom bavit. Takže poprosíme. Připravte se na průvod. Poprosíme Big Ben, mistra Procházky, ať nám jednu píseň zahraje. Přátelé, on je ještě malinký, ale on se to naučí. Pozor! A už lítají, Další, je to šikovný andílek. To jsou Amorovy jitrnice, dejte si. Proč by nebyl šikovný, když je stvořen z nás všech? Kdo si jí dá, ten bude mít lásku věčně. Amorku, hoď to taky na kapelu, chtějí to do trumpety. Ano, na poštu, tak. Do kaslíku to chtěl hodit. Musíš udělat kotrmelec. Jo, dobrá trefa. A co kachnám, nic nehodíš? Vidíte to, jaký je to pokrok? U kostela střílel jenom šípy a tady už se poučil, střílí jitrnice. A už nemá. A Morku, hlavně neuleď, opatrně. Seš krásný ze spodu a ze zadu. Dokonalý anděl. Radši ať jde dolů, ne Arnošter. Pojď dolů, pojď opatrně. Neboj se, nebuj, pojď. No ne, že na mě skočíš. První přistání vyplujeme. Neboj se, polez, tak, pomaličku, opatrně. Prdelku ti srovnáme a budeš jak novej. No, a je dole.
No jo, už umí lítat, už se osamostatnil. Přátelé, to je náš Amorek. My mu tady... Tak, Amorku, jsi šikovnej seš, hodnej, no. Arnošte, a já myslím, že my můžeme vykročit dál.